Už rok se mi nedaří najít vhodný dům. A je to tak na hraně, že jsem musel naprogramovat vlastní nástroj. Na prohlídkách jsem totiž viděl ledacos. Dům, který byl hned dvakrát vytopený. Dvorek, rozdělený mezi 7 vlastníků. No a nebo makléře, který natíral zdi půlroční novostavby. Protože na ní byly vlhké mapy. Některé průšvihy jsme odhalili až z fotek z výstavby. A makléř, ten nám říkal, že je vlastně vděčný, protože věděl, co příště lidem neukazovat. A mně došlo, že přesně tyhle informace se v inzerátu prostě nedozvíš. Máte sklep a mohla by ho vidět. A tak jsem po víkendech programoval hodnotný. Rozšíření do Chromu, který ti přímo u inzerátu ukáže zkušenosti ostatních lidí. Dozvíš se, co zjistili před tebou, nebo co si o tom myslí někdo, kdo nemovitostem fakt rozumí. No a jestli právě nekupuješ, tak můžeš aspoň vyjádřit vlastní názor. Tak si video ulož. Až budeš kupovat nemovitost za miliony, každý názor je totiž docela hodnotný.